pro ty fanoušky to museli být strašný zklamání a já jsem se vlastně do jejich kůže tak trochu vžila, proto já jsem se schovávala. Já jsem to nechtěla, proto jsem to neřekla ani své rodině, protože vím, že uh, na to všichni jako bedlivě koukali a fandili mi. Když mi Ondra naznul plamínek, tak vlastně jsem parkovala u mamky před barákem a vyjela jsem výtahem nahoru a zazvonila jsem a strašně jim překvapilo, že tam vlastně seděla celá moje rodina. Tak to bylo úplně jako super načasování jako hodně lidí odsuzovalo za to, že vlastně vyřadila nebo že poslala Katku do duelu vlastně nejsilnější holku. Já si možná troufám říct, že jsem byla druhá nejsilnější. Pak byla Jenny a Ivča a Orny. A vlastně proč jako neposlat dnes za začátku tu nejsilnější holku? Proč jako být celou dobu v ohrožení, že jo? Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je top modelka Denisa Dvořáková, která posledních 20 dní strávila na ostrově Survivoru. Deniso, děkuji, že jsi přišla. Děkuji za pozvání. Jak bylo, nebo čekala jsi, že tam budeš 20 dní, nebo jsi to chtěla vyhrát? Já jsem teda popravě čekala, že tam budu i trochu díl. Hrozně jsem si to přála. A, a, bohužel to dopadlo tak, jak dopadlo, ale i když je to v uvozovkách jenom 20 dní, tak pro člověka, který tam byl nebo furt je, tak je to minimálně jednou tolik. Takže 40 ten dní? pocit. Jo, já mám opravdu pocit, že jsem tam byla jako 40 dní. Jaký byl první pocit po vypadnutí, po těch 20 dnech? Úleva nebo zklamání, ne. hněv? Já jsem se ani jako hněv tam vlastně nebyl. Já jsem se vlastně na nikoho jako nezlobila, ne, nebyla jsem na nikoho naštvaná. Spíš to bylo takový zklamání, že jsem tam opravdu jako chtěla, chtěla být a, a vlastně poznávat každou tu součást té hry a, a každý ten nový krok, co ta hra vlastně nabízí. A, a spíš mě to jako zamrzelo, ale vlastně jsem se jako potěšila, že pojedu domů, ale, ale radši, kdybych měla furt jako na výběr, tak bych tam určitě radši chtěla zůstat. Mohla jsi tam být vlastně o jedno díl, kdyby Ornella neodstoupila, ale vypadla vlastně jako v duelu, což udělala uh, Rachel. Co si myslíš o lidech, kteří jdou do Survivoru? a pak odstoupí? Tak mě to strašně mrzí, protože si myslím, že by tam měli jít opravdu lidi, kteří o té show něco vědí, vědí, co ta show nabízí, co od ní tak trochu jako očekávat. Samozřejmě ten, kdo tam nebyl, tak opravdu nemůže prostě si skoro představit nic, ale tak jako aspoň trošku jo. A takže by si to měli rozhodně jako hodně rozmyslet, jestli vůbec do této tý show chtějí jít nebo ne. A tak ono je to těžký, ono i když si myslíš, že člověk třeba na to má nebo něco, tak uh, ti odejde zdraví a potom už je to trochu i ta psychika, když ti nefunguje to zdraví a, a ten stres a strach už o sebe, takže je to těžký, no. Ale třeba mě to jako zamrzelo, protože já jsem tam opravdu chtěla být. A mrzí tě, jak se teďka třeba diváci komentují aktuální zadu Survivoru? Že vlastně jako... Strašně, jakože mě to hrozně mrzí, že jsem vlastně součástí tohle Survivoru ale jako jak říkám, těm lidem já do hlavy nevidím, jestli si mysleli, že na tom měli a těšili se a chtěli tu hru hrát, tak je to super a potom vlastně na tom místě zji, jako, zjistili, že na to prostě nemají, i to se může stát, prostě jako jsme jenom lidi, nebylo to úplně, že by chtěli každý odstoupit na druhý den, což jsem teda si myslím, že zrovna u Rachel asi tak chtěla jít domů hned druhý den. Možná první. Už možná první. Jak zjistila, že tam nejsou sprchy a není to Love <laughs> Takže to mě trošku jako hodně překvapilo a zklamalo, protože místo ní tam vlastně mohl být člověk, který tam opravdu chtěl být a bojovat. No. A já určitě si ty díly už viděla. To nebyl uh -huh. jenom Ráchel, to byl i Filip, vlastně, který chtěl domů. Uh -huh. To byla Iva z uh -huh. druhé strany, vlastně chtěla domů. Najednou celý kmen těch lovců, půlka kmeny lovců chtěla domů. A i z kmene jako Titánu tam byli určitě lidi, kteří chtěli domů. Jak... Taky no. Ty se na to tváříš vlastně jako milovnice Survivoru. Já jsem vlastně, když jsem se dozvěděla i z našeho kmene, a nebyla to jenom Orny, která chtěla domů, tak uh, jsem vlastně od nich tím pádem nepochopila, proč teda jako se tváří, že tu hru chtějí hrát, když uh, už měli třeba jako dopředu ne, že naplánovaný, ale tak jako plus minus jako věděli, kdy budou jako chtít odejít z té hry a, a, podobně. Tak to mě jako zamrzelo a vlastně jsem byla spíš proto, ať odejdou normálně jako v duelu a nechají tam ty lidi, kteří to chtějí hrát. Že ty bys tam třeba už byla, kdyby jako všichni hráli fair a jako... No myslím sadovímak. si, že bych tam ještě byla, kdyby všichni hráli fair. Nebo kdyby všichni hráli tak, jak jsem chtěla já hrát. <laughs> jako opravdu survivor. Survivor. Jo, jo, prostě já jsem tam opravdu chtěla být. Já jsem si na to i vymezela ten čas, protože moje práce je samozřejmě taky není úplně lehká, já hodně cestuju, takže jsem prostě do toho dala opravdu jako všechno, abych tam mohla být. To jsem se, se chtěla zeptat na konci, ale když mi takhle nahráváš, odmítla si nějaký velký zakázky kvůli Survivoru? I, určitě, jako spolupráce. Ale já prostě, pro mě to byla opravdu, jak už jsem jednou zmínila, taková challenge, kterou jsem si chtěla jako očkrtnout a, a určitě zažít. A i sama asi sobě si dokázat prostě, že jsem silná holka. A, a, bylo to tak trochu i můj sen, takže já jsem i za těch 20 dní vlastně jako nesmírně ráda, že jsem tam mohla být, ale trošku mě to bolí za ty lidi, kteří tam prostě jako přišli jenom na pár dní a, a už těj domů. Nebudeme jmenovat, protože ještě tam třeba některý z nich jsou, ale už se ví, že Ivana Jirešová vlastně hmm. jako je venku, to už, je vlastně, hmm. to už není tajemství, to už, co si o tom myslíš, že, nebo jinak, otečme to jinak, jak ty se, ty už jsi taky doma nějakou dobu, co ty si všechno musela udělat, aby se lidi nedozvěděli, že si vypadla? Jako já popravdě uh, jsem se opravdu jako celý čas schovávala doma, Všechen nákup jsem dělala uh, tak, aby mi byl donesen až domů. Protože prostě jsem se nechtěla ukázat ani prostě před barákem nikde. Neřekla jsem to ani vlastně své rodině, kterou jsem uh, překvapila. V, v, vlastně večer mý, na, na mý kmenovce, když jsem prohrála. Když takže vlastně, včera. Takže včera, no. Když mi Ondra zhasnul plamínek, tak vlastně jsem parkovala u mamky před barákem a, a vyjela jsem výtahem nahoru a zazvonila jsem a strašně mě překvapilo, že tam vlastně seděla celá moje rodina. Tak to bylo úplně jako super načasování. A jak se tvářili? Hrodně, jestli jsi vypadla najednou v televizi, když zasli plamínek a jsi doma. A já jsem zazvonila, no. Nejdřív jsem chtěla si knout a přijít rovnou do obýváku, ale bála jsem se, že by dostala moje mamka infarkt. A takže jsem zazvonila, viděla mě kukátkem a musela se jí strašně rozbušit srdce. A, a, pak jsem vlastně přišla do toho obýváku, kde jsem všechny viděla i vlastně moje pár moje kámoši mi nechali udělat takové odznáčky a všichni tam prostě seděli s těma odznáčkama. A bylo to, bylo to strašně hezký a byli překvapení. Samozřejmě mě chválili, byli na mě pišní a bylo to opravdu úplně super. Takže to viděl jenom partner, se dá říct, že jsi doma? Jo, partner a moje nejlepší kamarádka, která vlastně mi pomáhala se starat tady úplně o všechno. S Instagramem. S Instagramem a tak. Takže no. jsi byla zpátky nějakou dobu. Ale třeba jako, pr... no. Nebudem říkat, jak, jak dlouho. A nepracovala jsi, prostě jsi byla schovaná. Ne. Žádná Já práce. jsem měla stres, i když jsme prostě jezdili s přítelem na chatu, tak jenom ten přechod od toho baráku do toho auta, jsem nějaká kapuci, mm. jako ani brejlen, úplně jsem nechtěla být, že nebuď úplně nenápadná, jakože, <laughs> ale, ale i tak jsem se bála, aby mě prostě jako nikdo neviděl, protože bydlíme v centru, takže to je i těžký, ale, ale prostě se mi to podařilo se schovávat a vlastně jsem jako ráda za to. A co říkáš na to Ivanu? Já nechci, aby si jako na ní utočila nějak, ale co říkáš na to vlastně, že chodila po supermarketu a začá pracovat a vlastně svým způsobem těm fanouškům to zkazila, což mm. hodně fanoušků to píše, že vlastně jsou zklamaný z toho, že na no, vypadne v Dubnu, to mm. už se dneska ví a je kolikátý obřezná? 21.20. Mm. a už se to vlastně jako ví tak pro ty fanoušky to musí být strašný zklamání a já jsem se vlastně do jejich kůže tak trochu vžila, proto já jsem se schovávala. Já jsem to nechtěla, proto jsem to neřekla ani své rodině, protože vím, že na to všichni jako bedlivě koukali a fandili mi a vlastně jsem jim to nechtěla překazit. Já jsem i můj bratr třeba jako starší slavil 35. narozeniny a já jsem tam vlastně tam chtěla přijít, že surprise. A přítel mi říká, přece tam nepřijdeš a neskazíš teď všem, prostě když na tebe koukají a fajně ti to vlastně to, co od toho jako očekávají. Takže když se na to kouknu z tohohle pohledu, tak mě mrzí, že se Ivča takhle jako trochu zachovala, protože musela tušit, že, že, tam musí být nějaký čas, kdy vlastně my se musíme schovávat jak pro ty fanoušky, tak um, hlavně teda pro ty fanoušky. A, a trochu mě to mrzí, no. Já jsem velký fanoušek Survivoru ale zase jako díky své práci vím, kdo vypadne vlastně jako dopředu, dlouho dopředu, ale třeba automaticky jsem věděl, že Ivana vůbec neví o Survivoru nic. Mm. Jak moc tebe jako faninku v Survivoru překvapilo, když tam přišla s tou indici na individuální, ne, na skrytou imunitu? Před vás všechny vlastně začala to tam číst. A pak když v tu chvíli, když zjistila, co má v ruce, což vůbec netušila do té chvíli, podle mě hmm. vůbec nevěděla, co má, tak řekla, hm, ale já to řeknu jenom Mikýřovi. Jako řekla, no, že to řekne jenom lidem, jako komu chce. He. Um, vlastně proč taky nejít do nějaký takovýhle show? Nemusí každý mít úplně tak nastudovanou, jako má třeba Ondra Novotný samozřejmě. Já o té hře samozřejmě něco vím, vím pravidla, vím, jak to jako funguje a tak, ale... Um, Možná proto je i ta větší show pro ty diváky, když tam přijde někdo, kdo o té hře moc jako neví a vlastně tím bojuje sám. Ale ještě, abych se trošku vrátila zpátky, jako u těch, mě to překvapilo, protože mně přišlo, že, do, že se snaží hrát a pochopit tu hru a vlastně jako i ty, i ty souboje jí bavily, si, myslím. A, a prostě mě to potom jenom překvapilo, no. A co tobě zlomilo vás, když přijdeme k tobě? tak asi ta, ta, důvěra těm lidem. No. Já jsem hodně jako člověk, který dověřuje lidem a, a neumí úplně píchnout kudlu do zad, takže na to jsem doplatila. Mně přišlo, že vlastně tu sociální hru moc vlastně jako neovládá, že zatímco jiní se netka zpřátelili, tak vy, ty Martin Carev jste byli tam jako, tak trošičku jako ostrčený. Mm. I s, nevím, ještě s, Jakože že vás tam bylo jako pár takhle ostrčených, že jako ty... Já musím říct, že tam nikdo nebyl jako odstrčený. I když třeba jako Martin nezapadnou úplně do té klučičí party v uvozovkách, tak i tak prostě my jsme vlastně jako, my jsme se všichni bavili jakože s každým. Až potom samozřejmě, když přišla tak menová rada uh, večer, tak ten den se začalo se o tom jako tak trochu bavit. Ale No já jsem začala být odstrčená až po tom, co vlastně jedna na mě upletla to, že pojďme napsat teda Mikýře, na což já jsem jí řekla, že pochybuju, že to vyjde, že prostě nemáme tolik hlasů a ona mě ujistila, že, že Pirát s ní napíše ten hlas a že vlastně Martin přemluví Katku a i Radka a, a v tu chvíli jsem si řekla, že OK, teda jako. Ale... Proč to udělala? Já si myslím, že to jako chtěla na začátku udělat, ale potom Mikir si vzal taky stranou a ona prostě poznala, že u těch kluků má asi větší šanci, než být se mnou a s Martinem Carevem a Radkem. Proč si pak nešla? To bylo, to chvíli odhlasovali tebe, jsi šla s Katkou do duelu, Katku si porazila, pak se zvrátila zpátky a opět se stáhla a s nikým se nekomunikovala, kdyby tohle se stalo mně, a Jenny by mě podrazila, tak tam přijdu, udělám tam takovou scénu, aby všichni věděli, že to byla Jenny. Jenny chtěla napsat mytíře a chtěla všechny podrazit a otočila to. Ale jak když jsem to teď viděla, tak vlastně jsem to taky nepochopila, protože jsem to jako neudělala, ale já jsem se v tu chvíli vlastně cítila, já jsem opět nebyla na nikoho naštvaná. Ani vlastně na kluky ne. Mě strašně zamrzela ta Jenny, protože já jsem jí opravdu věřila. Ona mi říkala, že my spolu půjdeme do sloučení. A pak prostě z ní tam padá, že už od začátku mi nevěřila a pomlouvá mě vlastně u těch kluků. A, a ono to bylo i těžké. Ono vlastně ten druhý den ráno, jak když jsem se probudila nebo když jsem se vrátila z toho duelu, tak na mě se třeba vůbec jako nekouknul nikdo jako do očí. Jako, že vši... A asi, protože to nebylo ani, že já, já opravdu vůbec nevím, proč jako oni měli ten pocit, že vlastně já jsem na ně byla naštvaná. Když já jsem se třeba ráno probudila a teď všichni se jako na mě tak jako ani nekoukli. Vždycky to bylo dobrý ráno nebo něco. A když jsem prostě neřekla já dobré ráno, tak mi nikdo jako neodpověděl. Pak jsem... To muselo uh, být strašný, ne? No teď jako právě a potom jako jdi za někým jako a začni se bavit. Já jsem jako hodně citlivý člověk a prostě a v tu chvíli jsem se já stáhla. A vlastně jsem, jsem tam byla s Martinem Sarevem a Orny, která vlastně Orny to viděla a sama jako za nimi chodila a říkala, že přestaň se, jako pojďme, jako chápu, je to hra, ale nemusí tady být prostě takováhle atmosféra. Plus jsme byli ještě vlastně v tom náhradním kempu, což jsme se tam, já si myslím, že nikdo necítil až moc dobře. Všichni jsme se prostě chtěli vrátit na ten ostrov, kde jsme si to tak jako zabydleli. Takže i tam to bylo takový těžší období. A, a, jak říkám, no, já jsem se stáhla prostě do sebe místo toho, abych šla prostě i tomu Mikimu vysvětlit, že jsem to nebyla je, jako z by. hlavy. Um, Vysvětlila si, nevysvětlila? Ne. ne. A Jeny Bavila se s A druhá věc potom bylo vlastně, že jak mě ani nikdo jako nechtěl pozdravit nebo tak, tak když vlastně jsem ten celý den jako koukala, tak Jenny úplně oblítávala všechny kluky. Takže už jsem měla takový pocit, že jako ne, že je pozdě, ale takový to, že neměla jsem prostě tu sílu jít za těma klukama a vysvětlit jim prostě, jak to jako všechno bylo. Byla to největší chyba, hmm. herní, co se udělala? Určitě. A kdy jste se s jeny přátelili? Bylo to až na ostrově nebo jako předtím, před, jako tou cestou, co jste jako tam jako jste letěli všichni společně, že jste se nepletou vlastně jako do Dominikánské republiky? že ten vztah byl jako dlouhodobější, nebo se, jste se znali i z dřívějška, protože přece jenom jako známý osobnosti. Uh, ne, my jsme se s Jenny vlastně potkali při natáčení uh, medailonku na Survivor, hmm. kde bylo jenom pár lidí, já jsem vlastně do, do té doby, než jsem všechno viděla na letišti, tak jsem opravdu nevěděla jako třeba celou tu, naši naší partu, jaká bude. Ale pár lidí už jsem právě potkala na tom medailonku, kde jsme si jako sedli a a pak jsme se viděli asi ještě jednou jednou a pak vlastně prostě jsem myslela, že jsme jako jsme kámošky jako že Jste vidět, že ty aliance z běžného života nefungují na ostrově. Hele, vůbec. <laughs> ale já tomu rozumím, jako je to hra a vlastně prostě to je ten důvod, že jo, ale na mě to bylo asi moc brzo, protože byl to ten druhý týden, co jsme tam byli a bylo to ještě fakt od holčiny, který jsem jako věřila úplně snad nejvíc vlastně, ne asi, určitě nejvíc ze všech vlastně. Katka na ní taky doplatila, protože Katka vlastně se tam přišla a vlastně teďka řekla, jeny, to je tady ta, co tady jako řídí a tady netka poslala do duelu s tebou. No. Uh, jeny poslala do duelu tebe, je takový kat jako Jenny, jako na koho ukáže, Hele, tak no, ten jak bych jsem nad tím přemýšlela, to si nemyslím, já si nemyslím, že už má takový velký slovo, tam to bylo díky tomu, že mi vyhrála tu individuální imunitu. A myslím si, že teďko je prostě jako určitě s většinou a poslouchá všechny. Ale jako hodně lidí odsuzovala za to, že vlastně vyřadila, nebo že poslala Katku do duelu vlastně nejsilnější holku. Já si možná troufám říct, že jsem byla druhá nejsilnější. Pak byla Jenny a Ivča a Orny. A vlastně proč jako neposlat dnes za začátku tu nejsilnější holku? Proč jako být celou dobu v ohrožení, že jo? Proč jako nevyužít ty situace a, a neskousit to, být na jejím místě ta nejsilnější potom, když jako vypadne Katka a pak vypadnu já, že jo? Pro je taktika. Ale jako, dobrá. Ale proč ne? Jako proč ne zase? A jaká je Jenny? Opravdu tak koketuje se všema chlapama, jako že se jí to daří? Já ji opravdu jako tak neznám, takže ne. nevím, jaká je v soukromí. Já jsem byl na ostrově. A jo, na ostrově, na tam ostrově jako tak působilo trochu, jako ne úplně koketuje, ale prostě má si s nima asi co furt říct. Omotala si je všechny? No docela, A, jako docela. jo. Co jo? Nesnažila ses taky? Nebo jsi na to dost velký, jako velký introvert? A ne, že introvert, ale já tohle to prostě nemám v povaze. A v umotaci někoho jenom kvůli tomu, a jako... Já jsem tu horu chtěla hrát jako trochu jinak. Taky samozřejmě jsem si chtěla udělat svoji alianci, ale spíš jako tak rozuměné, že se tam budu chychotat každému vtipu, který jakýkoliv kluk řekne a podobně. A nešlo jít do aliance třeba s Ivanou a takhle jako dělat tam jako třeba nějakou divčí alianci jako větší proti klukům, když jste viděli, že kluci mají silnou štěžku? Ne, i v se líbilo být vlastně u těch kluků a ona je strašně poslouchala. Ona úplně ne, neudělala nic jako co, ze svého rozhodnutí. Co podřídila? Jo. To byl důvod, proč ji tam nechali, předpokládám. Myslím si, že jo. Za mě jako možná druhá nejslabší? Myslím, jako si, myslím si, že to je určitě důvod, prací tam nechali, protože prostě věděli, že na ní se můžou spolehnout a ona věděla, že vlastně pod těma křídlama je bezpečí. A první jste vyhodili Adélu? Mm -hmm. Byla opravdu nejslabší? Adéla? Nebo jenom, že byla nejlínější? Hele, jako za těch to bylo pátý den, ne? byl pět dní, myslím pět dní. Pět dní tam byla. Oh, nebudu říkat, že to je krátká doba za těch pět dní si člověk všimne kdo, jako byl, bylo tam, byly tam dva souboje, nebo byly tam dva souboje, takže jako si člověk hned všimne kdo samozřejmě má trochu navíc a ne. A potom hlavně při tom prvním vyřazování si myslím, že jde hodně o sympatie. Jakože pak už je to prostě, pak už stačí udělat malinká chyba, jako co jsem udělala já pak už se jenom vezu tam už to. Tam už prostě mě když označovali nebo Martina Cereva, tak už to nebylo, že jsme jako nejméně sympatický, jakože to, ale že už jsme se tam trošku jako začali hrát a podle jejich teda jakože názoru, takže proto se tak jako zbouřili. Ale myslím si, že Adel tak označili úplně všichni, takže a to, to nebylo, že jsme si všichni sedli, chtěla jsem říct okolo ohně, který jsme vlastně vůbec neměli, <těk> že jo, týden. A teď jsme se začali domluvit, že koho napíšeme. Ale prostě tam, když samozřejmě jsme potom byli na pláži, a jenom jsme se na sebe koukli, že koho teda jako dáme, tak každý nemusel ani nic říkat a prostě jenom jako nám to bylo samozřejmě líto. Ale tam právě těch pět dní jako ze začátku je podle mě jako mega důležitých trošku jako se ukázat, že máš i zájem trošku o ten kmen, aby nějakým způsobem jako tam byl hezký. Já vím, že ty jsi tam s ním měla spor. E, na lodi. Myslím, že... Ona, ona mi to tady říkala, že jste mm -hmm. na lodi ona tam zpívala nějakou písničku. A víš jakou? Vím. E, Použila tam slovo nada. Na. A ty jsi řekla, že kráva. Nebo něco takového. Protože e, ty pánové, pánové černoši byly tam byli a byli jako chodili v okolodních a vlastně, Jak ta písnička vznikla? Co to bylo za písničku? Co to bylo? Proč to, to vlastně? nebyla ani písnička. Já, já, jsem popravdě říct tak já jsem ani nebyla u toho zrodu. Vím akorát, že potom když jsme byli někde prostě jako na ostrově, tak uh, kluci řekli, že, že Orny tam řekla nějakou jako větu a prostě, ale řekla to opět uh, mezi jako lidma, kde jako. Nikdo nebyl a, a bylo to jako vtipný a řeklo se to jednou, pak se to někdy jako zopakovalo a my jsme se tomu smáli a já si myslím, že Adel se to akorát jako líbilo. A ona, chudák, měla ten dar vždycky říct prostě úplně nejvíc, nej, nejmín vhodnou věc v ještě méně méně vhodný situaci. A prostě mě vůbec nevadilo to, že to zpívala, ale mě spíš zarazilo to, že si neuvědomila, že prostě to slovo že tomu slovu i oni rozumí a že jí to přijde jako úplně v pořádku a strašně vtipný, to tam začít jako nahle zpívat. To... to nebylo ani, my jsme tam neměli žádný spor, protože já jsem se na něj jenom koukla a jenom jsem prostě jako řekla, že to prostě jako opravdu není normální. A vedle ní seděl mikýř, který jako na ní koukal a opravdu jako ten mi dal zapravdu, že, že tohle se prostě jako nedělá. Jako mohla to jako zopakovat kdykoliv Indii, ale prostě nemůžeš přece takovýhle věci no, říkat. Má tak hloupá? Já nevím, jestli jako je hloupá, ale určitě bych to nedávala. To ona vždycky říkala, že je nejmladší, že je 22. A proto tam jako mezi nás nezapadla. I v Češ 47 zapadla tam úplně super. A myslím si, že i, i loňský ročníky tam byly snad jako kolem 20, jich tam bylo víc. A Kort v dnešní době, já si myslím, že dívce, které, které je prostě 22 let, tak už je mentálně by měla být úplně jako někde jinde než ještě před deseti lety. Takže na ten věk bych to jako určitě jako neschváděla tam prostě, já nevím. Na tě napsala jako první, podle mě, kvůli tady tomu. Tak tě, ona taky musela, no, něk musela něco napsat, musela napsat. A, a proč ne? Těkám. Takže Adela šla jako první a jako vznikla ta písnička vůbec na tady říkala, že to Ornela napsala na Jacka nebo něco takového z druhého kmene. Já fakt Neuž. nevím, jako že, na koho to bylo mířené. No. Já jsem myslela, že oni se tam bavili, protože my jsme si opravdu jako dělali srandičky, kluci tam furt něco jako říkali a, a bylo to jako vtipný a tohle to jsem zaslechla jako, že věděla jsem, že to vymyslela Orny, ale nevěděla jsem jako že na koho to bylo mířený. Ale i tak prostě ona to řekla takhle prostě v klubíčku. Víš jako tom, nechodila u prostě ohně. jako u u toho ohně, ohně v té době. A a prostě bylo to jako vtipný ale potom si musíš dát trošku pozor na to, kde potom uh, to chceš opět jako použít, že jo. Byla ta a to... rivalita s tím druhým kmenem pro skáču skáčových hmm. řeči, be, tak uh, vyostřená, jak to vypadá jako vlastně skrz televizní obrazovky, že jste tam jako do sebe jako tak šily lovci a titáni? Na ty obrazovce no vlastně ve skutečnosti, ale jenom jako ze začátku, protože už vlastně po tom prvním souboji, kdy oni získali ty, ten oheň, tak tam už jako je vidět, že byli přece jenom emočně jako trošku jako jinde. A, a, je samozřejmě možný to, že my díky té své práci, kterou jako děláme, tak uh, možná dokážeme ty emoce víc jako krotit nebo si na to dávat pozor. Ale uh, určitě byly takový jako Byly věci, co v televizi nejsou, jakože oni tam furt říkali, že vy se jim vysmíváte a že jako na ně útočíte, že jste na ně zlí strašně moc, že jako jim nikdy nepogratulujete, tím, co oni jako na vás sice střílí šípy, ale že vám přijdou... Muske... Za těch 20 dní úplně nevím, čemu my jsme jim měli pogratulovat, protože jsme vyhráli vlastně jako uh, jenom jednou, takže to bylo dvakrát. Takže vlastně nám pogratovali možná jako dvakrát, ale jinak do té doby do nás vlastně jakoby furt jako šili a měli jako i nějaké připomínky, ale úplně mi nepřijde, že my bychom byli ten kmen, který jako by do nich nějak šil. A teďka, jak jsi viděla, jak tam přešli pirát s Mitířem, no. mě přijde, že se jim tam strašně líbí. Že jsou rádi, jako že šli do lepšího kmene, kde je jídlo a pohodlí. A... Tak, tak ono jako po těch 21, jako opravdu my jsme za těch 20 dní, co jsem tam byla, vyhráli vlastně odměnu jenom jednou ten klap sandwich. Takže a, Pirát je chlap jako hora, my kýž, jako ta, nebo všichni prostě jako chceme jíst. Takže mi je úplně jasný, že se tam jako i těšili. A potom, když vlastně spatřili poprvé ten jejich ostrov, tak ten byl krásný, že jo? A jak to, že byste nic nedělali? Že jste tam vlastně jako tak stagnovali? Jako nebyla síla? Jako něco budoval. Ani možná ten, ta chuť, jakože je pravda, že my jsme si jako mezi se sebou hodně povídali a nikoho vlastně... Pak i s Martinem vlastně jsme tam chtěli udělat nějakou lavičku, ale já už někdo to byl, ale někdo řekl, že to je vlastně jako zbytečný a jako kluci postavili ten přístřešek za mě, teda jako mě se líbil. A byl fajn, hlavně držel, přežil i hurikán, takže byl nesmrtelný. Ale je pravda, že asi to, to sezení okolo toho ohniště a nějaký stolek prostě na ty hrníčky, co jsme tam měli a nějaké věci, tak jsme mohli vyrobit. Ornal no. říkala, že ty první dny byly pekelný tam. A čím jste si prošli? To bylo pě pět dní bez ohně, myslím, nebo... Já si, no, Adel odešla pátý den, pátý a šestý den. den jsme hráli o odměnu, myslím. Tak a šestý jsme vyhráli vlastně asi Ohej. ten den teda potom, co ona odešla, jsme vyhráli ten oheň. Takže skoro týden jsme byli jako bez, bez ohně, to, což je... Což neuděláš ani bez což je hodně těžké, já jsem to teď chtěla říct, protože koukáš na ten pytlík s tou rýží a nemáš šanci, jako, jaký ji uvařit, že jo? A snažili jste se přes tu pokličku, kterou jste si jako vzali? Přes pokličku. Mikýr se snažil přes, přes luk, tam se dřevem uh, kouzlit a prostě to nevyšlo, protože ze začátku ji hodně pršelo. Takže všechno dřevo bylo mokré. A teď přes tu pokličku my jsme ani vlastně ze začátku nebyli takový pařáky, kdy, kdy bylo tam i hodně jako mraku, takže jsme neměli úplně přesně ten, ten sluneční paprsek tak silný, aby se odrazil od té pokličky. To vidět, Ivana, jak tam drží pokličku a je zataženo. Tak. To, byl možný, to je opravdu jeden záběr, který oni tam našli, protože jinak opravdu my jsme se snažili a i v jako byla šikovná a určitě ten paprsek tam jako i našla, ale tohle byla prostě skoda, jako okolností, že to vypadá, že tam jako drží pokličku na nic. Vůbec neví, co dělá, ale, když no, tam drží. ale věděli jsme, co děláme a fakt jsme se snažili jako aspoň malý paprsek a prostě nic. vůbec. Jako já jsem potom Ondrovi vlastně na, na kmenovce říkala, protože on se mě na to ptal, což, bylo, což vlastně v, tý, v telce nebylo, že, jak to, že se nám to teda jako nepovedlo a já jsem vlastně řekla, že mám pocit, že ničem natřeli tu pokličku, aby už nebyla prostě jako tak čistě stříbrná a tak jako čistá, aby ten paprsek se o to tak jako odrazil, protože pak to zkoušel vlastně Radek i s Martinem. A, a, byl, a ten paprsek byl silný. Vůbec, vůbec to nechytlo. Těch Martinů tam bylo víc, jak jste se v tom vyznali? Oni M už od začátku dostali, tak uh, Mikýř byl Mikíž, Martěz vlastně, tomu se Martin snad nikdy neřekl, jako to už byl prostě jako Mikýř a pak Miký. Uh, a pak to bylo spíš mezi Martinem Carevem a Martinem Praglem. A uh, Martina Careva prostě jsme nechali Martin a druhému Marty. Marty, takže když bude Martin, tak je to Carev. Jo tak já abychom věděli, jo, jo. diváci jako věděli. Jo, bo, já už to, jsem se to naučila bo. právě pro nás, to bylo taky ze za začátku těžké, když jsme dělali rozhovory, tak jsme vždycky museli jmenovat a a teď on už vlastně to mám tak jako naučený. A mítíř byl jaký? Protože se všichni řeší v v Survivoru, protože ten e, za to si může sám. Protože než tam jel, tak natočil se s váma, se všima rozhovory, jestli se mm -hmm. nepletu, Udělal si tetování speciální uh -huh. Survivorovský s úkolama. E, byl na kurzu přežití, tohle, tamto a přišel tam. E, tak jaký byl v tom kmeni? Na začátku myslel, že je namistrovaný strašně moc a že postupem, jako ho doháněl hlad, tak i on začal hrát. A, tak já si nemyslím, že byl na mistrově. Možná to působilo jenom kvůli tomu ohni, vlastně, jak se nám ho nepodařilo získat a pak ho měl rozdělat, a nakonec ho vlastně rozdělal Martin. Ale a, tak byl hodně připravený, jako mě má to promyšlený do posledního detailu. A, a šikovný je šikovný, je, je v těch soubojích, jako je jeden z nejlepších kluků vlastně. Tak je to dvojnásobný a. mistr Česka v snowboardingu, tak uh, nějakou fyzičku musí mít a nějaký balanc, tak si myslím, že, jako, že... No a tak jako třeba naproti v tom ulovcu, že jo, jsou taky sportovci a, a Mikýř, i když je prostě snowboardista, tak není zas takový sportovec, který se tomu věnuje každý den a porazil několikrát třeba toho Kubu. Tak uh, Jakubína. Uh, je fitness trenér, který je ve fitku každý den? Ale je vidět, že je docela psychicky jako slabší, což je vidět jako v těch dílech. Tak psychika tam hraje velkou roli. Prozradil vám jaký svoje tajemství svých teto, svého tetování, nebo si to nechává pro sebe? já teda, abych pravdu řekla, tak odnosil vždycky ty další plavky, takže my jsme o tom tetování jako dlouho nevěděli, nebo mm. aspoň teda já, když můžu mluvit sama za sebe. Ale potom uh, seděl a něco jako říkal a začal vlastně o tom tak nějak sám mluvit, nebo někdo se ho na něco zeptal. A neprozradil úplně všechny, ale nějaký jako jo. A jo, má to hodně promyšlený? Jo, je to, je, je dobrý. A splnil to hodně už, co tam má? Jestli... Za tu dobu, co jsem tam byla, tak to už jste viděli i vy teďkon a a nevím, jestli je v, v půlce už by asi mohl být klidně. Jo. A co tam má? Jestli se můžu zeptat, jestli, co už splnil třeba. Viděli, co tam ne, má? To... Uh, má tam ten, ten parakotoul? Aha, má tam duel určitě, do kterého se sám přihlásil. A tam nějaký jezevčíka nevím, co chce udělat s jezevčíkem. Plavat jako čubička. Jo, plavat jako čubička. <laughs> tak to za něj. Uh... V nějaký, no. Uh -huh. To tak. že, že plave strašně rychlou čubičku. Jo. <laughs> A že ji někdy jako to bude použít. Ještě ale nebylo jako kdy. Knírek tam má, že jo? Knírek tam má. má, oheň tam má. Což se mu nepodařilo, ale tak jako, ale pak asi udělal. Uh, si... Má tam nápis cvajst. Má tam... Co tam ještě má... Má to aspoň henou, aby mu to zmizelo, nebo to je pravý tetování? Hele, i se teda tomu nechtělo věřit, protože jako přece jenom uh, si člověk nechává tetovat něco, co, pro něco co znamen... má jako asi větší význam, než úkoly v nějaký reality show, ale podle videa, který už jsem stihla jako vidět uh, u něho, tak to má opravdu vytetovaný. Tak to jsem zvědavý, jestli si to pak nechá smazat, nebo si to nechá, třeba či, počítá s tím, že to vyhraje, Myslíš, že má šanci to vyhrát do Namikýř? Že teďka třeba v kmeni lovců, se kterýma se pohádal docela jako... Už? No ne teďka, ale předtím na ty kmenové radě se pohádal jo, takhle. s tím jo, jo, Tomášem, jo, jo. Že jo, tam ten spor byl jako velký. Mm, myslím si, že ty lovci jsou takový, že oni jako ten spor potom už moc jako... Oni si potom ještě povídají samozřejmě na ostrově, ale jakmile začne nový den, tak si myslím, že už to jako moc neřeší, protože abych pravdu řekla, když k nám přišel ten Tomáš s tou Kristínou tak mě vlastně byly jako opravdu moc sympatický. A vlastně s nima jsem se těšila, že začnu jako hrát taky tu hru. A myslím, nešlo to? Nešlo, no. Snažila jsem se a, a bohužel, no. A nešlo to otočit proti Tomášovi, přece Kristýna vyhrála, tu individuální monetu. Ježíš Maria, abych Kristýně řekla, jako, že napíšeme Tomáše, jo? Kristýně ne, ale všem ostatním. Jako, pojď teda Tomáše, protože když... Hele, oni chtěli ty dvě, dvě... holky. Aha. A toho Tomáše jsme vzali, protože jsme prostě potřebovali jako silného hráče a tam to by fakt jako tohle ne. Oni byli furt naštvaní na Martina, že chtěl vyřadit toho Mikýře. Jakože ze za začátku nejsilnějšího hráče. A při se, by, se by, by. vyzadila nejsilnější holka svým způsobem? Ale tu napsala to, to si rozhodla sama Jenny. Jestem. Já vím, že do toho duelu měla být poslaná prostě Orny, anebo potom jako někdo jiný. Survej si byla 20 dní. Co bylo nejhorší? Um, nejhorší… Uh, zima v noci. Zima? Hmm. Bylo tam 15 stupňů, nebo asi nevíte, kolik tam bylo? Hele, vůbec nevím, kolik tam bylo, ale pocitově to bylo, byla fakt jako strašná zima. My jsme leželi pod dekou, kde vlastně i tu deku jsme měli přes hlavu, aby jsme si jako dejchali uh, pod ní a, a, byla strašná zima, jakože tam už se člověk modlí, aby, aby bylo ráno a, a trošku sluníčko na sobě. A kolik oblečení jste mohli mít sebou? Já jsem přišel, že 8 kusů oblečení. Boh. Uh, uh. Ježíš, nevím, teplákovou soupravu jsem měla, takže jedny dlouhé kalhoty, tepláky jsem měla, tu košili jsem tam měla, tričko, dvoje kreťasy, troje ponožky, troje kalhotky, to nebudu počítat, plavky, sportovní podprsenku. No? A něco, co by si vzala dneska, kdyby si dneska se zbalila na Survivor? Ale já musím říct, že se svým výběrem jsem byla spokojená. Jakože si myslím, že jsem se snažila tak, aby to bylo samozřejmě, aby to nejvíc vyhovovalo tomu, tomu sportování. Samozřejmě, aby to prostě nevypadalo úplně, že tam přijelo jako celý tým nějakého sportovního, nějaký sportovní tým, který tam začal jako bojovat. Takže aby to vypadalo i ležérně, hlavně aby to bylo pohodlný a potom ta teplákovka třeba aby byla jako teplá, teplá. A co pavouci? Hadi. Eee, a... cokoliv, co tam leze a nechceš to vidět a nechceš to na sobě. No, <laughs> i v Čaprej viděla Tarantuly. Já jsem ji teda naštěstí neviděla, protože to nevím, co bych já udělala. Já už bych se asi držela jenom takhle na jednom místě a nikam vůbec nechodila. Já jsem tam viděla takového svítivě zeleného hada. Jedovatýho. Uh, myslím, já si teď nejsem jistá, jestli byl jedovatý nebo ne. Ale byl jako malý a hubený, který jako mi takhle přeskočil z jednoho keře na druhý. Okay. Tak to jsem se trošku jako zarazila a vlastně jsem se tak jako otočila a říkám, já už mě <laughs> A potom, když člověk spí, tak já jsem si vždycky jako zatáhla tu kapucu tak, že jsem si nechala otvorenou na, na ústa a vlastně nos, abych mohla dýchat. V noci Ale... člověk s ní nejvíc pavouku, že jo? Uh, říká se to. <laughs> ale uh, spíš takový ten pocit, kde tě jako něco začne lochtat, nebo máš pocit, že máš prostě něco jako na obličeji, tak v tu chvíli jsem se snažila jako se uklidnit a říct třeba, že tam mám jenom vlas, nebo jako zůstat jako v klidu. Ale jednou, když jsme usínali, myslím, že to bylo i v tace ukázané, tak Miki si tam začal dělat srandu, že se na něho začal spoušet prostě ten pavouk. A no dělat srandu, on ho opravdu tam jako cítil, ale dělal si z toho jako a bylo to vtipný pak tam někdo vedle něho začal cítit taky pavouka na sobě, takže to bylo, že teď úplně <laughs> mě zvyklo. za Takže to bylo jako, musel jsem opravdu člověk hodit spíš jako do klidu a říci si, dokud teda opravdu jako bych neotevřela oči a neviděla na sobě toho pavouka, tak, je to, tak, to bylo, tak se to dalo přežít. Bůh to asi nepřežil, ale u nás pavouky vynáší manželka. Já se přiznávám, nestydím se za to, já vlastně pavouky ne, takže... Jako mě naučila, jak můj přítel řekl, jako ta chata, kam jezdíme, tak tam bylo jako, docela velký pavouci tam byli. A já vlastně, já už jsem jako v lidu, když ho vidím, ale já ho nedokážu vlastně sebrat ani na papír, nebo že ho jako zabít nebo něco. To jsem naučila vlastně i svého přítele, protože on si taky nebyl úplně jistý. Ale jak viděl, že já to určitě jako nedám pryč, tak mu nic jiného nezbývalo, než jako uh, s tím bojovat. Já je umím zdatně vysávat, takže jako to je... A on z toho vysavače vyleze. Já mám vysavač, ze kterého nevyleze. Z každého vyleze. Z, vyleze. z tady toho ne, oni to mám, jsou zamotaný, jo. nevylezou. Tak. <laughs> takže... A nebo rychle vysypat. A nebo rychle vysypat. <laughs> Já je pak sleduju druhý den, jak tam jsou třeba tři pavouci vedle sebe. V tom, to, vysavači, jo? Vysavači. Aha, tak z našeho vysavače teda jako dokáže vylézt. To, to jsem měl taky vysavač, který dokázal vylézt, takže co je vy? Co Jak se našel na Google? Cesně. Vysavač, ze kterého nevyleze pavouk. Koupit. Koupit, poslat dva. <laughs> Takže jako rozumím, bych ho potřeboval v survivoru, kdybych tam byl vysavač, který kterého nevyleze pavouk. Ale zpátky k tobě byla tam 20 dní. Vypadla si v duelu s uh, Martinem Carevem. Uh, víš dneska, co jsi udělala špatně, když se na to zpětně podíváš? Mhm. Mm já jsem si říkal, proč to děláš? Že jsi tam ty písmenka dala vlastně jako všechny a už si zapomněla, podle mě že jsi už nemohla vědět, který písmeno je nápověda a který ne? Já jsem, uh, protože já jsem si nevydala všechny, oni byli otočený. My jsme si je všechny museli nejdřív jako otočit a fakt jich bylo jako hodně. A já jsem věděla, že dolů se mi prostě všechny nevejdou a bála jsem se, že dole budu mít strašný jako bordel. Tak jsem si vždycky jako vyndala tu kostičku vedle toho písmene, která byla vlastně jako hmm. ta nápověda. No ale potom člověk, když na to kouká a zkouší tam vlastně dávat zpátky ty písmena, tak jsem se už tam ztratila a vlastně už jsem ztratila i i pojem o těch písmenách, které byly jako by ta nápověda. No byla to chyba, že jsem si nevydala ty písmena. Na mě jsem si myslela, že to bude v uvozovkách trošku jednodušší, že se na to fakt kouknu a nějakým způsobem ty písmena prostě tam uvidím třeba nějaký slovo, který má jako pět žeho písmen a dává smysl, aby tam jako mohlo být. On to udělal strašně rychle. St jako mě ten Ondra tak znervozňoval, já jsem tam stála. Já jsem to ještě neměla dotočený a vlastně uh, Martin už měl slovo. A já no tak. Pak už jsem to otočila, koukám na to. Martin má druhý slovo a já. Dobr. Martin má pátý Třetí, slovo. čtvrtý. A Martin si myslí, že už tam má a se jenom jedno slovo a já. Tak to je konec. To bylo jako, já jsem to říkal, jako klobouk dolů, jako neskutečně to dal. Co bylo první, co jsi udělala po té, co jsi vlastně opustila ostrov? Sprcha? Idlo. Um, jídlo. Jídlo. jídlo Hodně. A, a, pak nějaký jako chill a, a, pak sprcha, která trvala asi jako tři hodiny a to jsem nevěděla, co dřív, jestli jako si mám dát šampon do vlasů nebo kartáček jako do, do pusy nebo drátěnkou brát jako nohy, nechty. Bylo jako... Jako poprvé se vysprchovat a poprvé si vyčistit zuby a poprvé se najíst. Jako úplně na tohle moje poprvé, jsem byla malá, si samozřejmě nepamatuju, <laughs> ale musím říct, že jako třeba, uh, jak jsem se šla nejdřív najíst, tak jsem si šla jenom vlastně umýt ruce tím maidlem a to bylo teda jako tam už to začalo tam už jsem řekla, že, že jsem opravdu zpátky, že, že, to je až neskutečný, že po těch 20 dní, kdy normálním člověku, já to furt říkám, jako, že to jako nevypadá to, že to je dlouhá doba, ale na tom ostrově jako fakt je. A to mýdlo cítit prostě na těch rukách, což bylo úplně nějaký obyčejný mýdlo, ale to, ta čistota prostě, jak z toho vonila, tak uh, už tam to bylo teda jako neskutečné. A pak jídlo, a pak ten kartáček, ty jako zubní pasta, ten svěží dech, to je, co bylo první jídlo? Uh, myslím si, že to bylo nějaký kuře z rýží. A, a potom jsem se vrhla na... Já jsem stři, měla strašně chuť na, na perník, co vždycky peče moje mamka. A prostě tam, to, to tam, tam najednou byl. Takže já jsem se nadspala, jsem si vzala takový malý talířek a třikrát jsem si šla prostě přidat, ty lidi tam na mě koukali úplně jako... Protože jsem přece jenom trochu zhubla. A asi jako ten, na ten perník jsem tam chodila jako ten večer fakt jako několikrát. Byla nějaká to jsem... restaurace nebo camp, v kempu jako Survivoru, jako že tam byl perník nebo jako, mm -hmm. to... Ne, pak už vlastně mě přemístili... Do hotelu? Uh, no. O, do nějaký vily? O no, spíš to byla taková ubytovna. ubytovna. No, kde vlastně jako jsem měla uh, tu, tu večeři. A a tam jsem se teda toho perníku tak nadspala, že tak mě bolelo břicho jak nikdy. Jakože já jsem vypadala jak somálský dítě, já jsem prostě byla hubená. A teď jsem měla úplně také nafouklý to bříško, který bylo strašně jako tvrdý. A já jsem už jenom takhle seděla, držela jsem si ho, jak kdybych byla v pátém měsíci. Tak to bylo, to bylo docela taky jako šok, že jak to tělo vlastně nestíhá trávit to jídlo a jak, je to prostě opravdu ten velký šok, když 20 dní člověk nejí a pak se prostě jako takhle nacpe. Ono se říká, začni jíst pomalu, ale to prostě jako nejde. Vy na tu věc máte tak strašnou chuť a teď ji tam vidíte. Jasně, že nejradši bych si dala nebo něco, ale v tu chvíli prostě tam nebylo nic jiného. Takže jsem byla i ráda, že se nemůžu hned přejíst něčeho v uvozovkách nezdravého, abych opravdu jako mi to břicho neprasklo. Ale, do, ale podařilo se mi to přepísknout s tím perníkem. A víš, kolik jsi zubla? Ale já si myslím, že třeba 3-4 kila. Což je dost na tebe, že? Jako, no, jako jo, no. Vlastně, jako máš asi 0% tuku, tak jako 3-4 kila je docela. Ale dost. už tam mám zpátky. Zpátky. A musí se hlídat výdle teďka, že hodně lidí vlastně po Survivoru říkají, že vlastně jako nezřízeně jedli, vlastně jako nemohli se zastavit. Třeba vítěz loňského survivoru mi tam hmm. říkal, že si objednává pici po dvou. A ten tam byl ale, 80, ale Já jsem to teď chtěla říct, 80, jako ten tam byl. 76. Ten, ten, no, ten tam byl jako trošku díl že já tak to potom chápu, ale spíš mě překvapilo, že samozřejmě potom, co jsem se vrátila do Prahy, tak jsem si naobjednávala přesně ty jídla, na který prostě jako jsem měla chuť, ale snažila jsem se to nepřepísknout, protože vím, že za těch 20 dní tento tělo dostane jako takový šok, že ty kila jdou hned zpátky a možná ještě jako, že rychleji člověk jako jednoduše nabírá, než jako to samozřejmě schazuje. Takže jsem si přece jenom jako trochu dávala pozor, ale já jsem to měla i předtím jako tak, že jak když na něco chuť mám, tak si to prostě jako dám. Ale, ale jdu si zaběhat, no. Tak ty, ty se musíš hlídat, že? protože hmm. to modelka nemůže, nebo musí si hlídat tu váhu. Hmm. Asi máš nějakou v Simbuku, vlastně nějakou váhu, která, který musíš být. Váha, ne míry. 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 Tak asi máš nějaký míry, který musíš mít. Tak uh, A hlavně nějak musíš vypadat. Nebála se z rizika, že se v survivoru nějak zraníš, a můžeš hmm. moc fotit, anebo jít přehlídku? Hele, uh... Samozřejmě to byla věc, která mě určitě napadla, protože vím, že spousta lidí už z minulého ročníku tak přišli dost jako doškrábaný, zjizvený a tak toho jsem se přece jenom trochu bála. Pokousaný od komáru? Nebo od Strašně. A já teda musím říct, že jsem měla to štěstí, protože třeba i včas jeny, tak ty měly těm komárům podle mě museli vonět úplně nejvíc, protože ty chudinky měly, jakože neměly ani 2 cm prostě místa na noze, kde, kam by je ten komár nekousnul. Takže naštěstí tohleto já jsem neměla. Samozřejmě kolena jsme měli odřený všichni non-stop, protože ty prolejzačky jsou o tom, aby se lezlo po čtyřech. Je tam všude nějaké prostě to lezení, škrábání se nahoru. Pak je člověk furt ve vodě, takže ta rána se vlastně nemá jak rychle zahojit. Takže na koleně mám takovou menší jizvu, ale ale naštěstí nic jiného? Takže nic, čeho by se musel dávat mm -mm. dohromady? Mm -mm. A už si zpátky nějakou dobu. Uh, oficiálně si zpátky den <laughs> už se to ví, už přichází nabídky, už víš, co budeš dělat, už máš nějaký, nějakou práci odletíš zase yeah, yeah. pryč? Uh, mám nějaký práci tady v Čechách, focení uh, pro naše české magazíny. Uh, co bude v zahraničí, to se ještě jako plánuje. Ale samozřejmě já jsem opravdu se snažila schovávat a i moje agentura to respektovala, takže jak říkáš, já jsem teď první oficiální den venku a, a už se to nějak jako začíná. Už píšou, volaj. No. <laughs> volaj rozhovory, kromě rozhovoru k Survivoru vlastně, jako který teďka budeš dělat, taky to klasický kolečko. Uh, budeš se koukat dál na Survivor? Jo, určitě. Určitě mě zajímá vlastně, jak to bude uh, jak to bude teď, jak budou vlastně sami mezi sebou fungovat, jak, jaký to bude pro Piráta s Mikířem v tom novým kmení. <kým> uh, jaký to bude vlastně pro kluky, který na ně byli zvyklí, že jo? oni tam byli opravdu jak čtyřčata. Uh, čtyřčata. Čtyř <laughs> Přesně, jak, jak, jak čtyřčata. Takže vím, že pro sebu ani Marty, to nebylo tak těžké. Myslím si, že pro Mikíře a Piráta to bylo přece jenom lehčí, i když logistě by to mělo být pro ně těžší, protože přišli i mezi lidi, který vlastně my jsme se jako obávali, protože nevíme, jak oni jako opravdu to mezi sebou mají. Možná z nich mají strach, jako se dá říct, ne? Jako, že jak ko jako... z koho? Z Piráta z Miky, z uh, jako z Piráta no. podle mě určitě. Jako, že ho budou chtít jako mít na své straně, než aby jako si ho proti sobě poštovali. Asi jo. A ale, taky. ale, Pirát musím říct, že jako, uh, byl super chlap. Z toho třeba jako jak působí, že prostě to je MMA zápasník nebo něco, tak Pirát je strašně hodný chlap. A hlavně to chce hrát. A chce to hrát. Chce to hrát, že chce to, to hrát a hraje to super. Musím říct, že když jsem viděla vlastně první díl, jak vyhrál tu půlku té imunity, Aha. tak klobouk dolů, jak to teda jako zahrál, protože mě to, já jsem si myslela, že to opravdu na té lodi se jenom tváří smutně, ale že jako něco má. A pak když vlastně úplně řekl, že prostě jako fakt nic nemá, tak já jsem mu to Věřila, no. A on si tam skrytou imunitu. A on měl tu skrytou imunitu, A navíc no. to tam uhodl von, to nebyla... Jo, ta navíc on... E, Kristýna, že jo, nebo... Uh, Veronika. Veronika. Veronika, myslím. Veronika, to nebyla Veronika, to byl... Kristýna je policajtka. Jasný, to byl von, kdo to uhodl. Jo. Že, to číslo, tu třicítku, nebo myslím, že to bylo. Byly jako společně, ale von vlastně ty, ty trouhelníky těch tam viděl víc, no. No, takže jako, jako, je i chytrej, jako, že to tam jako má a Jo, on je a opravdu jako sympatický ve všech směrech. Jako. A víš, komu budeš fandit? Mně mm, je teda uh, je sympatická Kristina. Uh, Kristýna. Mm. Podle mě je to jako fakt klobouk dolů, co předvádí jako v těch soubojích. Je neskutečná. A uh, je mi sympatická i Jana. Chtěla bych, aby to vyhrála určitě žena. Ale co se týče i chlapů, tak uh, za nás třeba jako i toho Piráta, i Radkovi to přeju. Taky ho to baví hrát, vím, že to chce taky hrát. Takže já doufám, že tyhle ty lidi tam vydrží co nejdýle. Teďka tam vlastně dojde ke sporu mezi Radkem Pirátem Žeži, a Pirátem. Když to jsem viděla v ty ukázce. O, o, já Ale já jsem... i holky, i Ivana a Jeny tam začaly na, na, piráta na Piráta něco. On tam totiž něco asi pustil na Radka. Asi jo, jako nějak, jo, že ho někoho někdo zranil. Někoho něco. Zranil a bandurko tam zdržoval, co jsem pochopil. Jo, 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 jo. Na to se, na to se těším. No, bude to, za, jako, bude to zajímavý Myslíš, že se rozhádají mezi sebou? By, tak je to dost možné. Jako co já jsem viděla, protože třeba v tom kmeni jsem to vůbec nedokázala takhle odhadnout, že by třeba Pirát už jen takhle prokouk a vlastně na jedný z těch ukázek tam to bylo vidět, že jak Pirát říká, že už jako nevěří, že to prostě hraje na dvě strany a tak, že už si jako, že vymýšlí i to, co říká vlastně jako Pirátovi. Což mě jako strašně překvapilo, protože opravdu v tom kmeni to vůbec na sobě nedalo jako nějak jako znát. A furt jsem si myslela, že oni jsou opravdu ty, kteří jako budou držet jako pohromadě. A jak už jsme si všimli, tak jen je hráčka, takže ta bude hrát s lidmi, který má v kmeni, že jo? Tak uvidíme. Aby se ještě neznepřátelili. A no. jsem zvědavý spíš na Radka, který tam jenom, jestli vám vyprávěl o tom, že byl šikanovaný Jakubem But, Bínou. Jo, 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 jo. víme to, všichni, no. to jako Jakubovi to asi moc nepomohlo, že tam dali člověka, který ho šikanoval na základní mm -hmm. škole. Asi ne, jako může být tak jako rád, že se to asi až moc úplně nerozabíralo, jsem měla takový pocit. My jsme to psali. Nebo, jo, My jo, to psal, jo, no. Podle mě dvakrát. Jo, no, no, no to tak. to ještě po třetí napíšeme. On... <laughs> <laughs> jako ono taky Kuba tím stylem, jakým se tam jako prezentuje, mě třeba byl jako nesympatický a radši bych jako dala opravdu ten tomu Radkovi. Ale kdo ví, jak to bylo, no, ale podle vyprávění teda samozřejmě od Radka, tak to neměl teda lehký. A Mně. klidně to napište ještě. <laughs> Super, děkuji, Marinesu, že jsi přišla a tak přeji hodně štěstí. Děkuji moc.